Moje milé, vidíte, co tady pro vás mám? Ho, ho, ho. Vidíte, jak je to krásný. Víte, co to je? Nová řada Naturaly. Jako holky, já jsem tak šťastná, že jsem měla možnost jí zkusit ještě předtím, než je vůbec možné teďka v říjnu ji objednávat. A já se vždycky těším popravdě na ty novinky. Jo? Moc se těším, co pro nás Mary Kay chystá. Vím, že se s tím dává strašnou práci to vyvinout. Je každou jednotlivou ingredienci, že každá ta složka je velmi, velmi kvalitní a že to certifikují jak pro celý svět, pro USA, tak speciálně pro Evropu, protože pro nás jsou tady jiné normy. A ať už to jsou barvičky, ale někdy asi i víc na péči o pleť, protože to má jako extra luxusní, kvalitní, se těším, co přijde novýho. A na tohle tu Naturaly já jsem se opravdu moc těšila, protože určitě i vy máte mezi zákaznicema nebo v okolí kamarádkama v rodině prostě ženy, které buď mají velký atopický exémy, mají velmi specifickou, velmi citlivou pleť a jen tak něco nesnesou. Víte, že já na citlivou hodně dávám Repair čištění a krém Advance, intenzivní hydratační krém s regeneračním výživným účinkem. Ale prostě jsou i typy žen, které jako ani tohle to nesnesou, protože ani nesnesou třeba barvu na vlasy, ani nesnesou parfém nebo mají problém s pastou a pro ně tohoto si myslím, že bude velký, velký zázrak. Já si nejsem teda úplně jistá, jestli, protože to obsahuje čištění, obsahuje to pudrový peeling, tady mám balzám na všechny části těla, je dobrý mít teda jeden balzám na rty a druhý na zbytek těla, paty a podobně. A pak to obsahuje olejíček, který je nekomedogenní. Víte, že já moc jako nejsem zastáncem olejů, ale tohle to teda holky, ježiš, já jsem si to včera zkusila ve vaně. No. Ale nevím, jestli ten olejíček, jako jestli vám úplně jako nahradí prostě denní noční krém. A samozřejmě vám chybí oční. Ale tohleto prostě rozhodně budu používat pro děti, pro velmi citlivé zákaznice a sama pro sebe si budu dělat takový, já tomu budu říkat, meditační chvilky. Protože hledám ve svém životě chvíle, kdy prostě zmáčknete červený tlačítko a je stopka. Prostě zastaví se na chvilku čas, celý ten koloběh s dětma a se stavbou domu a prostě s podnikáním, se vším. Takže pro mě tohleto určitě zařadím do svojí péče o pleť, určitě to zařadím do svého portfolia v koupelně, který já mám, který si jako různě míchám, nastavuju ty výrobky, v každém období dávám něco jiného. Ale holky, tohleto já, když jsem to otevřela, teď jsem to dala na obličej a cítila jsem, jak to voní. Tak to je přesně to, co já potřebuju, tu stopku, kdy najednou prostě všechno utichne, všechny ten křik, šum a ty starosti, ty úkoly, co mě pořád bzučejí v hlavě, co mám napsaný, co po mě někdo pořád volá a děti něco chtějí. A s touhletou vůní já normálně jsem zavřela oči a byla jsem u svojí babičky na vesnici, kde vždycky měla svoji velkou zahradu a hospodářství, takže my jsme měli domácí zeleninu, domácí maso, chodila na bylinky i při měsíčku a všude vždycky a sbírala to v tom správném období, sušila to tím pomalým způsobem, takže tam to vždycky vonilo a kvetlo, ať už doma, nebo vevnitř na zahradě, nebo v tom okolí té vesnice. A cítili jste tam, jo, to znáte, prostě když jste byli nemocný, tak mamka chodila do práce a vy jste jeli prostě k babičce. A teď najednou vám úplně stačilo jenom jako vejít do toho domu, byť jste mohli mít zápal plic, já jsem měla v první třídě, ale jen jsem přišla k babičce, tak jsem cítila takový balzám na duši. To máte stejný, jako když někde honem jíte nějaký jídlo, já třeba někde jsem přijela strašně hladová do salonku a měla jsem tam nějaký čínský nudle, tak jsem je snědla, no tak fajn, tak jako máte teda plný žaludek, dobrý, a jedete dál, pokračujete, ale pak prostě jsou chvíle, kdy jako vy si dáte tu domácí polívku s tou mrkvičkou, která je prostě ze zahrádky, která chutná úplně jinak. A najednou cítíte, jak vás to jako hřeje v tom žaludku a je vám hrozně dobře. A teď já jsem přesně tohleto, já jsem si tím čištěním, samozřejmě je to klasika, namočím, dám hrášek, čistím, já jsem to použila i kartáček, ale tím, jak jsem si prostě ve vaně zapálila svíčku, dala jsem si tohle čištění a teď najednou mě úplně polil ten pocit toho blaha, tý meditace, tý přírody, tý prostě čistý, těch čistých látek, úplně tý vůně. Jo, já jsem úplně cítila všechny ty heřmánkový bylinný čaje s medem a citronem, co mě babička dělala. Cítila jsem ty dobrý polívky, které mě prostě vařila a bylo mě v nich dobře. Cítila jsem tu pohodu, tu rozkvetlou zahradu prostě.
Najednou jsem byla úplně v úplný oáze klidu, míru, jako holky. A teď já se tak užívala. Teď samozřejmě jsem si do toho zkusila ten pudr, který má takový lepítko, abyste to viděli. A pak najednou má jako takovou, já nevím, jestli to fakt vidět, jak vám to mám dát. Má tam takovou jako velkou, už, velkou dírku, jo. A teď já jsem si říkala, že tam je v návodu, že to musíte protřepat. A teď jsem si říkala, aha, teď to začne jako třepat, teď on to tam všechno jako vylítá a pak se mi to rozsype a pak jako si dám do dlaně, teď všechno se mi tam bude takovou velkou díru sypat, v žádném případě, holky. Ta firma to má tak geniálně vymýšlený, že opravdu to jenom jednou oklopíte a prostě vám i tou jako větší dírkou opravdu vypadne jenom to množství, co potřebujete na jedno použití. Je to přijde úplně geniální, jako nikdy mi nic nepadá to. A jak se to, ten pudr, on je suchý samozřejmě, ale jak se trošku namočí, protože buď si do toho můžete dát jenom vodu, nebo si do toho můžete dát čištění, nebo si do toho můžete dát 2-3 kapky oleje, ale prostě ta směs, jak se najednou namočí, tak mě to zase připomnělo, jestli jste měli někdy takový ty lízátka s tou praskací náplní, jak se to vyndali z toho pytlíčku, dali jste to na ten jazyk a teď se cítili, jak on to úplně tak jako bubla v té puse. Takový strašně zajímavý. Tak já jsem viděla, jak úplně jako mě to ten pudr má v sobě takový kuličky, jak bublá mě na těch prstech a jak se to jako dávám na ten obličej, jak je to strašně příjemný, že vás to ani nedře jako písek. Ale je to, jak když najednou úplně fakt si tam dáte to nejlepší z přírody a jak vám to jako funguje a jak je najednou ta pleť jako úplně jako hladká, tak příjemně, že to není ani ten kyselinotvorný, vlastně jakoby chemický repairový peeling, který by vám tak jako jedl tu odumřelou kůžičku, ani to není prostě písek z mikrodermálky, ale je to něco tak jako příjemného bublajícího na tom obličeji. A já musím říct, že mám jako svoji pleť docela v pořádku, takže když testuju něco novýho, tak ne vždycky úplně jako vidím jako velký efekt na tom obličeji, takže pro mě je nejlepší, když já vždycky tu celou řadu vezmu, samozřejmě začínám od obličeje a testuju, ale testuju ji úplně na celé tělo až po chodidla. A to jsem teda byla překvapená, protože já jsem si myslela, že na ty moje jako suchý, unavený nožičky, na ty chodidla potřebuji jako pořádný peeling, pořádně to prodrbát, jo. A opak byl pravdou, že já jsem si tam fakt zdala hrášek čištění. Teď jsem si je promazlila mezi prstíkama, dala jsem si tam trošku tohohle pudru a teď to najednou cítíte, že i ten jemňoučkej pudr, jak si pohraje s tou kůžičkou, i ty, kterou máte třeba jako i suchou. Já si říkám, ještě nádhera, ještě jsem si je jako v posteli tak jako hladila ty chodidla, říkám, oni jsou ani nejsou potřeba prostě namazat. Takže byť to máme prostě 100% přírody v těchto těch třech a tady v tom je 99,5% přírody, tak mně to přijde úplně neuvěřitelný, co ta příroda jako dokáže. A holky, je to teda úplně, ale asi fakt mě nejvíc jako vyhovuje ten pocit a ta vůně. A takže já, když budu potřebovat jako chvilku se zastavit, uvolnit, tak rozhodně sáhnu po téhletý řadě, která podle mě 100% hladí po duši. Je to taková nádhera. A pokud by potřeba samozřejmě pracovat s vrázkama, důkladně vyhlazovat, jet, mít to všechno seřazený, prostě jedu business dráhu, musím, šlapu na plyn, tak opravdu používám jako 3D aktivní látky z naší vitaminové 3D řady, nebo používám rostlinní kmenové buňky z repairové řady, aby mě to prostě opravilo, zadělalo, tak jak to je prostě potřeba, tak je to vonavý, tak je to příjemný. Ale když se budu chtít fakt užít jakože tak si rozhodně dám prostě tuhletu naturali, je to nádherný. A co teda musím říct, že všechny ty výrobky stojí zhruba kolem tisícovky, tohle to asi 890, tohle to je asi 1200, je to takový prostě, je to čistá příroda, opravdu kvalitní, takže prostě je to kolem tisícovky každý ten produkt. A já jsem si zase říkala skepticky, jako jo, no, tak je to docela malý, kolem tisícovky, to jsem teda jako zvědavá. A teď já jsem zvyklá prostě vždycky jako všeho si dávat hodně
A zjistila jsem, že opravdu stačí prostě 2-3 kapky, protože já jsem z toho večer jako dala hodně. A moje pleť jako nesnese úplně jako masnotu a voleje všude. Říkám, to jsem teda pokazila. Bylo mi to příjemné, byla jsem překvapená, že teda se to jako vsáklo, pak jsem se to ještě dala krém, dobře se roztíral. Takže i tahle ta možnost je to jako kombinovat s krémama určitě dobrá. Zkoušela jsem to i masážní hlavicí, takže strašně zajímavé, jak to jako klouzalo. Ale chvilku jsem měla teda mastný pocit, pak jsem říkala, tyjo, to je fakt úžasný, že se to rychle vsákne, tím, že je to nekomedogenní, neucpává to pory, ale opravdu jako pečuje, takže se to vsákne. Ale ráno jsem dala jen opravdu ty 3 kapky a dala jsem na to fixátor, make-up a moc pěkně se i na to líčí, takže jsem překvapená, že prostě toho stačí fakt maličko a dala jsem si to, já musím říct, že kvalitu olejíčku poznám hlavně ve vlasech a dala jsem si to do vlasů a ty vlasy teda nádherně to jako vsákly. Krásně se s tím pracovala, protože já používám hodně oleje i do vlasů a když si koupím nějaký méně kvalitní, tak mě to jako zamastí ty vlasy a je to na nich poznat, že jsou jako mastný. Ale když jsou to kvalitní oleje do vlasů, tak vám to jako zhydratuje, zatáhne ten vlas a zároveň to na to nepoznáte, jo, protože jako je přirozeně prostě lesklej, ale zároveň je prostě jako vzdušný, není umatlený. Takže já si kupuju i stejně drahý oleje do vlasů a teď jsem zjistila, že prostě můžu mít do vlasů i tenhle ten Mary Kay olejíček, takže 2-3 kapičky do vlásku a ježiš, to voní a ty vlasy jsou tak šťastný a podporujete přírodu prostě, balzám na duši, nádhera. A tenhle ten balzámek opravdu na rty, tak když ho budete zkoušet pro ostatní zákaznice, vemte si škrabátku nebo něčím to prostě naškrabte, dejte jí to na prst a ať si to zkusí prostě namazat na různý místa, ať si všichni nepatlat, ať se nepotkáme na kožním, to bychom všichni nerady. Ani jsem nekoukala, kolik toho tam je, takhle toho tam asi zhruba je. No, prostě celá ta půlka tyčinky. Má to takovou přirozenou jako voskovou vůni, ale jestli jste stihli si objednat ten balzám na rty jakby samozabarvující v té limitované edici, tak to má takovou podobnou jako velmi pečující konzistenci. A musím říct, že teda mě se občas dělá jako suchý místa někde, nebo mám stryje, mám prostě i zjízlení tělíčko po dětech, po porodu. Takže do těch jako jízev, který vás jako i bolej, do těch stryjí, tak je moc příjemný tenhle ten balzám si dát. A je to takový jako hodně hojivý a pečující. Takže rozhodně, já budu mít jeden prostě v kabelce neustále na pusu. Jaro, léto, podzim, zima, prostě budu to tam mít a druhej se nechám i na moje popraskané patičky na tělo, i u mých dětí, když se prostě někdy mají strupy, škrábnou se. Rozhodně, tahle ta řada bude prostě v mý lékárničce jako první pomoc, protože vím, že to můžu dát starý babičce, která nikdy žádný vitamíny neměla, vím, že to můžu dát dětem, když budou mít třeba někde zažranou špínu nebo něco, použít i ten peeling nebo na záda, jo, prostě i pro dospívající. Vím, že prostě nikomu tím neublížím, takže určitě tohoto budu mít pořád po ruce, když budu chtít někomu udělat radost nebo prostě i pro děti, pro miminka. Rozhodně ten olíček bude pro miminka něco tak nádherného a vzácného, že prostě maminky, když budeme velký bříško promazat, je to božský a nejlepší na tom je prostě ta kvalita, co do toho ta Ameriky dala. Že je i rozdíl, když sbíráte někde bylinky a seberete pod byl prostě někde u silnice, kde na to jako pořád výfukový plyny a občurávají to kočky a pak to jako vlastně nejde ani umejt, protože to nemejete, ale rovnou to sušíte a pak si to jako z toho uděláte vývar čaj, tak jako nic moc pod byl, když to někdo takhle zamíchá do krému, který potom se vám kazají v ledničce, tak je to prostě šílený, ale když opravdu z certifikovaných pěstitelů, který jsou ekologický, seberete tu největší kvalitu, potom z toho vytáhnete ty nejlepšíma technologiema, ty nejlepší věci, co v tom jsou, tak opravdu dostanete prostě malou část něčeho tak zázračného. Jsem šťastná, že si prostě někdo s tím dává takovouhle práci a nesnaží se nám jako říct, že je to přírodní a za pár korun, to je paráda, ale potom opravdu dostáváte do těla i něco, co nevíte, jak je otestovaný. Takže jestli se chcete vrátit prostě do svých dětských let a chcete mít čistou přírodu, podporovat Mary Kay i tím, že jsou ty obaly recyklovatelné samozřejmě, a chcete si užít chvilku meditace, relaxu, zastavení se, vůně čisté přírody, tak rozhodně byste měli tohleto si objednat. A teďka v říjnu víte, že
je možnost prostě objednat pouze 5 kusů na kosmetickou poradkyni, tak já doporučuji, vemte si aspoň 2 kousky téhletý řady, jednu si otevřete, testujte a jednu nechte třeba na Vánoce pro někoho nebo i pro kamarádku kosmetickou poradkyni, která by třeba to nestihla objednat. Protože samozřejmě COVID nám to trošku komplikuje a než se to dostane z Dallasu k nám lodí, tak prostě chvilku to trvá, takže nevíme, kdy nám bude dodána další dodávka. Všechno je ve stálé nabídce, takže to by mělo, pokud prostě to k nám nějak dopluje, tak by to mělo být celý rok, kromě tohohle balzámu. To je limitovaná a ta, až se prostě vyprodá, tak nebude. Takže myslete na to, abyste si opravdu objednali všechno, včetně v tohohle balzámu, protože byť se může zdát za nějakých 990 korun třeba dražší, tak se vám určitě vyplatí prostě mít ho. Je tam expirace až do jara 23, do roku 23, takže prostě 3 roky, 3,5 roku, jako máte velmi dobrou expiraci. Je neuvěřitelné, že 100% přírodníma složkama dokážou i takovouhle expiraci, která se prostě nemusí dát do ledničky. Ty technologie výroby jsou neuvěřitelné, co Mary Kay má, taky do toho investuje ročně miliony dolarů. Takže opravdu na 3 roky prostě myslím, že se vám to báječně prostě rozloží a vydrží vám velmi dlouho a udělám vám dobrou parádu. Určitě ho nezapomeňte jako první pomoc. To je limitovaná edice a tohleto stála nabídka zařadit ke svým výrobkům, který máte, dát někomu jako dárek a užívat si opravdu ty krásné chvilky, i když je deštivo, já to mám prostě ráda, protože když začne ošklivý počasí, já se zapálím svíčku, nadechnu se i vanilky, která v tom je a začnu přemýšlet, co bych komu mohla dát k Vánocům a už si začnu sumírovat ty věci. Takže pro mě opravdu tyhle ty relaxační chvilky jsou moc důležitý. Čím horší počasí, tím lepší, hezčí, veselější oblečení si beru a veselější chvilky si dělám. Tak vás moc zdravím a moc vám přeju, ať Mary Kay vám pomáhá jenom k těm krásným chvilkám a jste spokojené. A kdyby cokoliv, tak já jsem tady pro vás. Volejte, pište, ahoj.